nějaký profesionál. Taky, že jsem. Je to kadeřník? Ano, kadeřník. Přímo vyučený kadeřník. Nevymýšlel účesky různé? No, tak zatím jsou takové jednoduché ty účesy, ale jsou použitelné v normálním životě. Takže žádné extravagance v mém stylu a no, soustředím se na to nejvíc, tedy na kadeřníčku. Tak si ho to ví, jo. Jo. Jsi zvědavý. Jsi do kudečka, jestli máme zrcadlo. OK. Tak, tady máš zrcadlo a koukni se. O, to je pěkné. Ty jsi naozaj dobrý. Já jsem dobrý ve všem. O, fakt. Tady něco smrdí. Počkej, myslíš, že po samochvále? Jo? Ty když možná nějaké jiné věcičky. No, možná jako jo, ale... Asi víš, no, co jsem opravdu dobrý. Tak jo.